Ahoj, chtěl bych vám ukázat můj cvik na zlepšení prsních svalů. Nazývá se Dumbbell Fly Press a jedná se vlastně o cvik, který vždycky zařazuji na konci tréninku a snažím se soustředit na maximální procítění prsních svalů. Tenhle cvik je velmi podobný s klasickým tlakem na nakloněné lavici, s tím rozdílem, že máme činky podélně k tělu. Snažíme se kontrolovat negativní fázi pomaličky dolů a pak se soustředíme na explozivní vlastně tlak směrem na vrch. Jmenuji se Miroslav Juríček, sleduji hashtag PrayMeVAS a Nutrient Bodybuilding.